Krásný dobrý den, my bychom vám rádi pomocí scénky ukázali život naší pamětnice Evy Urbánkové. Ocitáme se tedy v roce 1947 v malé vesničce, která nese název Nelahozoves. Zde se Eva narodila přesně 24. října. Byla později, o pár let později se narodila její sestra Hanka, se kterou má skvělý vztah. Za mnou můžete vidět, jak její otec jí chová. Základní školu Eva navštěvovala v nedalekém městě Kralupy nad Vltavou. Byla to velmi pilná žočka a s učením neměla nikdy problémy. Základní školu navštěvovala v letech 1953 až 1962. Eva teďka ví příklad od učitele a zapisuje si ho. Po základní škole se Eva musela rozhodnout, na jakou půjde střední školu. Vybrala si tedy gymnázium. Během těchto studentských let se seznámila s mnoho osobnostmi, které ji v životě hodně ovlivnily. Například se svým budoucím manželem Václavem Urbánkem. Poté se ještě seznámila se svojí nejlepší kamarádkou Emčou, se kterou se baví dodnes, a vždy se v biologii předháněli, kdo toho bude umět více. Tady můžeme vidět, jak jde se svým manželem za ruku. Po základní škole se Eva dostala skvělou nabídku od svých známých odcestovat do Anglie. Zde našla skvělou práci v pečovatelském domě a vidíme, jak si Eva balí kufry a nasedá do letadla. Jak jsem říkala, pracovala tam v pečovatelském domě. A díky tomu se naučila mnoho věcí, které se jí později v životě hodily. Hlavně se naučila plynně mluvit anglicky. Tamhle se Eva stará o svého pacienta. Po návratu do Čech se Eva musela najít nějakou práci, aby si vydělala nějaké peníze. A díky znalostem němčiny a angličtiny, což nebylo v této době vůbec obvyklé, dostala skvělou pracovní nabídku. Za mnou je, jak Eva podepisuje smlouvu. V této době, kvůli tomu, jaké to v té době bylo, Eva chodila se společně se svým manželem na mnoho demonstrací a brali tam i svého psa. Jezevčíka. Haf. Teď Eva žije se svým manželem v Praze v bytě, mají spolu tři už dospělé děti a jsou milujícími prarodiči. Učinkovali Lucie Urbánková, Anna Urbánková a Lukáš Kučera.